Mladší bratr Alfreda Nobela zemřel při výbuchu rodinné továrny na tekutý výbušný nitroglycerin. Alfred se proto rozhodl, že práci s touto chemikálií musí udělat bezpečnější. Vynalezl dynamit. Vynález byl tak úspěšný, že se začaly otevírat továrny na dynamit po celém světě. Jedna z těch největších vyrostla na kraji Prahy. Milan Blažek se vydal po českých stopách slavného vynálezce a zjistil, že pražská dynamitka za pár let možná úplně zmizí. Představte si, že by se všechny tunely musely kopat ručně. V lomech by bylo slyšet bouchání krumpáčů a obrovské kameny by se na štěrk musely rozbíjet kladivy. Neskutečná dřina. Jeden vynález však před 150 lety změnil nejenom průmysl, ale i války. Tím vynálezem byl dynamit Alfreda Nobela. Světoznámý švédský průmyslový podnikatel, chemik, vynálezce a filantrop, který si zajistil nesmrtelnost svou závětí, zanechal stopu i v českých zemích. Tady v Bohnicích se tomuto místu říká dynamitka. Je to zajímavé místo, hlavně tím, že zde byla továrna, kde se vyráběl dynamit. Samotný Alfred Nobel se prý v roce 1870 osobně zúčastnil slavnostního otevření továrny. Svého času první dynamitky na území Rakouska-Uherska. Říká se čtvrtá nebo pátá v Evropě, kde Nobel uplatňoval svůj vynález a kde začal vyrábět dynamit. Úzká dlouhá rokle daleko od města, ale blízko k vodě. Pár dřevěných domků a samozřejmě patent na výrobu dynamitu. To potřebujete k tomu, abyste mohli založit továrnu na třaskaviny. Tady nebyl větší počet zaměstnanců. Pravda je, že v tom lepším období tady bylo kolem 80, jestli se nemýlím. Před skoro 150 lety byla výroba dynamitu extrémně nebezpečná. Alfred Nobel neustále zlepšoval svůj patent, aby mohl předejít výbuchům. A hned vlastně po několika měsících se tady odehrál první výbuch, který de facto znamenal zničení většiny těch objektů. Tehdy to byly, zpočátku to byly dřevěné objekty. Dnes je výroba dynamitu poměrně bezpečná. Dokonce i při manipulaci by se nemělo nic stát. Pokud ovšem dodržujete pokyny výrobce. A nemůže to bouchnout nějak teď? Nemůže to bouchnout, snese to i takhle úde. To je manipulační, je to bezpečný, pokud se chováte dle návodu na používání, tak se vám určitě nic nestane. No a třeba kdybych tady toho třeba kdyby bouchlo teď, tak co by tady zůstalo pro vás? Kdyby to bouchlo, tak ho v televizi už nic vysílat nebudete. No. V bývalé dynamitce nedaleko Prahy se Nobelův výbušný prach, jak se mu říkalo, balil do papíru. Stejně jako dřív, i dnes má podobu plastelíny, akorát, že se balí do igelitových sáčků. Dynamit ten Nobel objevil náhodou, když mu vlastně praskla nádoba s nitroglycerinem, která se vlastně vsákla do hlíny a on zjistil, že vlastně se s ním dá pak už pracovat, že není tak citlivý jako ten nitroglycerin. Takže původně se vyráběl vlastně s tou křemelinou nebo s hlinkou. Teďka vlastně obsahuje většinou víc než 60% letku. Dynamitka Alfreda Nobela v Zámcích na okraji Prahy ve své vrcholné fázi byla schopna vyrobit až 500 000 kg trhaviny ročně. Výhoda úzké rokle se však brzo stala jejím katem. To sevření v tom hlubokém údolí pro budoucí vývoj této várny znamenalo určité omezení a ta výroba se tady dál nemohla řádně rozvíjet a potom vlastně po letech se tady s ní přestalo a byla přestěhovaná do jiných míst. Místo dynamitu se tak v Zámcích začaly vyrábět kožichy, barvy nebo třeba zábavní pyrotechnika. Od 90. let minulého století se výroba zastavila úplně a dynamitka se pomalu vpíjela do skal. V současné době vlastně to chátrá, nikdo neví, co z toho bude. Minimálně je to místo, které je zajímavé, které na vás dýchne historií. Jenom pro představu, představit si, že po této cestě šel Alfred Nobel, taková světová ikona, je prostě úžasný. Z jednoho z nejvýznamnějších míst rozvoje průmyslu a industrializace na území Čech zůstaly jen fragmenty. Romantické místo nedaleko Vltavy je dávno zapomenuté. Zbytky polorozpadlých výrobních hal však dávají tušit bývalou slávu, která se už pravděpodobně nikdy nevrátí.